Čus, vítám vás u dalšího rozkecána, který teďka tuším, že nějaký dva týdny nevyšlo, ale ve zkratce se to nestíhalo a teďka zase nabíháme na to, že bude klasicky každou neděli rozkecáno, tak jak jste zvyklí a tak jak to minimálně většinu z vás baví. A klasicky je tady se mnou Velko, ahoj. Ahoj. No, ještě než úplně začneme to rozebráno, teda rozkecáno, tak jsem chtěl říct, že nebudou úplně tak pravidelně rozebrána z každého týdne, protože podle toho, co jsme se dívali na to, jaká odezva byla na rozebráno, tak v poslední době už není takováhle odezva a mě osobně to ani nebaví tak, jak mě to bavilo úplně od začátku, s tím, že když jsou prostě menší zápasy, tak já nemám z čeho vybírat a je to hrozně zdlouhavý tahání z paty a ten čas, který tomu dám, vůbec neodpovídá tomu, jakou to má potom odezvu. Takže kvůli tomu nebudou rozebráno určitě každý pondělí, to 100% už teďka vím. Udělám si místo toho jinou rubriku. Bude se jmenovat, co jsme se naučili o víkendu. A budu tam brát téma z všech top 5 lig. Vždycky vyberu to nejzajímavější, co se děje v top 5 ligách. A já si myslím, že tohle i možná i pro vás bude lepší, protože jste od začátku psali, že rozebráno by mohlo být top 5 lig. Rozebráno udělat top 5 lig je absolutně unreal, ale tahle rubrika, kterou jsem si vymyslel, tak ta už je mnohem, mnohem hratelnější udělat z více soutěží. Takže to je první věc, kterou jsem chtěl říct. Druhou věc, kterou jsem chtěl říct, tak byli jsme s Vilkem v Miláně na zápase Inter-Juventus. Natáčeli jsme z toho vlog. Ten vlog už je na YouTube, dostanete ho určitě v popisku videa snad a v komentářích, doufám. Ale kdyby tam náhodou nebyl a zapomněli jsme na to, tak když najdete jméno na můj osobák Práže originál, tak to video se jmenuje Napsal jsem Ronaldovi na Instagramu. A je to vlastně celý den v Miláně. A Velko, můžeš vlastně říct, jak ten den tak nějak probíhal, ať tady nekecám celou dobu já. Probíhal velmi zaujímavo. Vyrazili sme niekedy o 8 z Brna. No a dokým sme prišli, tak akože cesta je zdlháva, nebudeme si klamať. Ale bola z Prahy to bolo nejakých 9 hodín, ale akože bola to prdel, no aj keď nás zvyšní títo naši spolucestujúci asi moc lásky nebudú mať, respektíve nemajú. Myslíš? No tak keď sme do 3 rána proste rozprávali blbosti, smiali sa tam na celý autobus, pili sme. Takže ako v tomto smere sme si so zvyškom asi nesadli, ale zvyšný šiest. Nikto nič neříkal. Nikto nič nehovoril, no práve, no ale akože nadšení určite neboli. Mm. Radím a spolu, no ale tak bola sranda. No. Zdravíme, Radíma, jestli si díval na tenhle podcast, nebo respektíve poslouchá ho. A bola sranda, no. No a prišli sme proste do Milána, tam klasicky proste celý deň po nejakých týchto v mestách sme chodili, jedli sme a takéto blbosti, iba klasika, čo robíte pred zápasom. Mm-hmm. Hrali sme futbal, to ste asi videli, pred štadiónom, pred katedrálou. Po metre sme behali po chodbách a hrali futbal, to bola sranda celkom. To bolo hrozne cool, to mňa na tom nejvíc bavilo. Protože mne přijde, že když bys tohle udial v Praze, ty vole, tak ti ten míč niekto veme a nakopne ti ho do hlavy, víš, nebo ho odkopne niekam pryč. No, ale my sme tam šli a jen tak, víš, random lidem sme nahrávali. A oni nám prostě nahrávali zpátky, nebo se tam s náma kopali, víš, třeba jak jsme chodili tím metrem. No. Tak to bylo hrozně cool, takový příjemný. A to jsou věci, které jsme nenatočili, protože to bylo fakt totálně přirozený, že my jsme si kopali a najednou nám někdo nahrál. Tak mě nenapadlo v tu chvíli zapnout kameru, no, což je trochu škoda. No. Máme to iba z toho vlastně metra a z toho námestia. Jo. Čím nie z metra, ale zo štadiona a z námestia, ale z metra to vlastně vůbec nemáme, no, čo škoda, lebo také dlhé chodby tam boli strašne, tam boli dlhé pasy. Jo, to bolo fakt cool, no. A ono, jak sme šli po tom meste, jak sme šli do metra, že jo? Tak tam taky, jak sme šli okolo stadionu, jak sme tam nahrávali, asi třikrát uteklo na silnici. A tam lidi normálne běhali za naším míčem, aby nám to nahráli zpátky, že to bolo cool, to bola sranda, no. No, to bola sranda. No a potom samotný zápas, ako ste už aj mohli vidieť, neviem, na storkách, všade. Bol brutál, asi pre mňa obrovské prekvapenie talianská liga, Určite. Že prišla s takouto atmosférou. Hele, čiže ja som bol už jednou na Římě a bol to teda Řím Real, bol to niekdy minulý rok a ja som říkal, tyjo, hodne dobrá atmosféra, ale to, co sa dialo teďka, proti, akože,
Inter Juve, tak to bylo třeba, víš, tam tomu dal, bych dal třeba, tomu Římu bych dal třeba 6 bodů, 5 až 6 bodů z 10, ale tomu atmosféře tady Inter Juve, to bych dal prostě, já nevím, 9,9, že já jsem nezažil nikde takovýhle peklo, takovouhle atmosféru, no, vůbec. Asi tak, no, bylo to masaker. Takže to bylo skvělý a tímhle i děkujem cestovní kanceláři Sportsen, že jsme vlastně mohli jet s nima, že nás tam vzali. A i Tomášovi, který je vlastně majitel celý cestovky a byl tam s náma vlastně v Miláně na obědě a potom i na zápase seděl vedle nás. Tak. Tak ale musíme na něj prozradit jednu věc. Chodí zpřed zápasu brzo. V 75. minutě odešel. Já jsem to nechápal. Odešel v 75. minutě, doufám, že to poslouchá a on to poslouchá, já to vím. No ano, lebo vlastně gol už neviděl na 2-1. No neviděl právě třeba gol na 2-1. Čiže 75 alebo 70. odišiel? Jo. Tohle na ní musíme prásknout, to je důležitá věc. To je otras. To je špatný, no. Ale my ho ještě vychováme, ho zlepšíme, žádný problém. No, určitě bychom chceli ještě raz toho roku někde. Jo, určitě, uvidíme, jak to dopadne. Ten vlog, co jsme koukali, tak se vám líbil minimálně, tam ty reakce jsou dobrý. Ale určitě pokud jste ho neviděli, tak doporučujem, běžte se na to podívat, protože i pro nás je důležitý, aby tyhle vlogy měly jakoby větší čísla, aby jsme viděli, že to lidi baví a zároveň i Tomáše z cestovky, aby viděl, že o to máte zájem a že takovýhle videa, respektive výlety má smysl dělat častěji, takže pokud jste určitě to video neviděli, tak se na to určitě běžte podívat, protože je to zase úplně jiný content, než co děláme takhle tady spolu. Víš, jakože tady, ať už to jsou podcasty nebo klasický videa, tak vlastně Vilko je tam poprvé úplně na kameře, ne? Ty jsi ještě nebyl nikdy na kameře. Asi nesom v žádném tvojom videu nikdy. A já, vidíš to? To mi došlo až teďka. Já jsem to video radšej nepozeral a stačili mi komentáře. Ne? Vilko je fajn týpek, Vilko je psychotýpek a to mi úplně... To, hej, fakt se podívej, protože ty vole, je to sranda, je to dobrý. Hej, ty jsi, kámo, jestli jsi to neviděl, jeden záběr, co jsem tam dal? Ty, těž jsem si na to vzpomněl. Hej, to se 100% musíš podívat. Čum, jsme v autobuse, ne? A je to někde ráno, když jsme přijížděli jakože do Lugana, ne, úplně. Tak úplně vím, jak je ten záběr, úplně Erika se tam maluje, ne? Mám takhle záběr, Erika se maluje, otočím záběr a ty tam piješ. Ale víš, no, že v jednom záběru toto. Víš, že úplně kontrasty. Instagram versus realita. Tak. takže to je cool, určitě doporučuji nejenom Vilkovi, ale i vám se na to podívat. Na cengány celý výlet. Ty jo, no. takže tak a my asi můžeme jít dál, nebo chceš ještě k tomu něco dodat? Radši ne. Okay. Byla to jazda. Jo, bylo to skvělý. Takže, no a zároveň ještě je vlastně jedna věc, co já vlastně chci dodat. Tak na ty zájezdy je možný jet i nějakým způsobem s náma. On vlastně, David, vyhrál tu soutěž na Instagramu, že jo? No. Takže nechci říkat, že bude další soutěž, protože to úplně nezáleží na nás. Ale pokud bude, tak bude možnost určitě vyhrát i pro vás zase nějaký zájezd. No a další věc je, že můžete tam jet jakoby s náma samozřejmě i tím způsobem, že my vždycky dáme vědět, kam jedem, takže kdo bude chtít jet jakoby s náma takhle na fotbal a bude s ním sranda, bude se chovat normálně, tak to jako samozřejmě může. A stačí vlastně pak jenom napsat na ten zájezd, kam my pojedem. To ani není třeba psát nám, to stačí se podívat na Instagram. My bychom chtěli letos ještě na Paříž nebo na Real do konce roku. S tím, že... No, to je jedno, to nebudu chodit na detaily, ale do konce roku bychom chtěli buď Paříž v Paříži, anebo Paříž v Madridu. A protože chceme jako oba na Paříž. Tak klidně, pokud byste někdo chtěl, tak stačí sledovat Instagram a v momentě, kdy řekneme, na jaký zápas jedem, tak určitě tam hodíme i nějaký odkaz, že kdo bude chtít jít s náma, tak jako může. Tomáš vás... No, teraz sme v podstate boli partia 2, 4, 6 ľudí, 7 potom. No, jasný. A proste hele, úplne v Chile. Bolo to skvělý. Poznal som iba Lukáša, prvýkrát som videl Lukáša iba, nikoho som iného akože nepoznal. Mm-hmm. No prvýkrát akože teba som iného poznal, videl som ťa viackrát. No, jasný. A Eriku niekedy pre nás akože opravovala články, tak ju som akože cez Facebook poznal a to bolo akurát tak všetko.
Inak som nepoznal absolútne nikoho, ale bola to proste mega sranda. Jo, bola to sranda, mne sme tam Limberskýho z Prahy. No, Limberský, lebo tam Limberský z Prahy, no. A, no a celkovo to bolo to ako fajné, takže klidne niečo takového tam môžem akoby hodiť. A... Mr. Guľovačka. No. A ono zas nás také poznáte trošku z iní stránky. On už ty vlogy ako hodne napoví, ale na Rio je to úplne co inýho, akože úplne co inýho. Takže tak. A my jdem na první téma dnešního podcastu Aka rozkecána. Jdeš na to? Žirut. Lamparda kritizovať nebudu. Samozrejme, že svoj roli v Chelsea nejsem spokojený. Jestli to akceptujú, samozrejme, že ne. Nepřijímam to. Ale vždy som byl a som úctivý a skromný. I když s trenérem nesouhlasím, rozhodne ho nebudu kritizovať. Ale v sobě to nemohu přijmout, protože vím, jak jsem cenný na hřišti. V loňské sezóně, když jsem cítil, že si zasloužím rád, šel jsem za trenérem Sarim a požádal jsem ho o vysvětlení. Čiže asi tak, prostě Žirud je spokojný s tím, že hraje málo, prakticky je za Abrahamom a minutážom, možno aj za Bačuajom. Tím si nejsem úplně jistý, každopádně v první větě řekl, nebo v první odstavci řekl, že ho nebude kritizovat a v druhém ho kritizuje. Asi tak. Nebo je to, víš, taková ta alibistická kritika, kdy řekneš, nebudu ho kritizovat, ale nelíbí se mi, co dělá. Hej, no, asi tak. Každopádně odohrál Žirut pod Lampardom zatiaľ 5 zápasov, strelil 1 gól, 2-krát bol základ, je 3-krát šiel z lavičky, čiže asi toľko, no. Poďme si úprimne, cez Abrahama nemá šancu. No, to určite v žiadnym prípade. A Bačuajom si istý, nie som, koľko má minút, ale každopádne sú asi tak jedna k jednej, si myslím. Čiže asi tak, no. Každopádne Žirut bol čisto útočník Sariho. Koniec. Nebo spíš pod Sarim tam žádnej iný útočník nebyl. Víš, akože, no, víš, tam byl Higuain, ten byl úplne tragický. Byl tam Morata, ten byl taky hrozný, takže on přirozeně dostával minuty, protože nikdo tam nedával goly. Teďka dává goly Abraham, tak je naprosto přirozený, že ty minuty nedostává. Asi tak, hraje na jedného útočníka, tým to hasne. Jo, přesně tak. Dáme druhý téma. Je to Mesut Özil, který říká, že v Arsenálu zůstane minimálně do roku 2021. Když jsem podepisoval novou smlouvu, velmi pečlivě jsem o tom přemýšlel. Bylo to jedno z nejdůležitějších rozhodnutí v mé fotbalové kariéře. Nechtěl jsem zůstávat jen další rok nebo dva. Chtěl jsem svou budoucnost odevzdat do rukou Arsenálu a klub chtěl, abych udělal to též. Můžete si projít těžkými časy, jako jsou tyto, ale to není důvod k útěku. Nemám proč utéct. Neodejdu. Zůstanu tady minimálně do roku 2021. Jsem frustrovaný současnou situací. Nemoc mě nepustí na hřiště. Chybí mi zápasy. Lidé se mě často ptají, proč to tak je. Ptají se, jestli je to pravda. Ano, stalo se to už několikrát. Obvykle je to v zimě, ale co mám dělat? Takže teďka on se vlastně vymlouvá na to, že je nemocnej, jestli to chápu správně? Asi ano. S tím, že Emery řekl, že nemocnej není, nehraje kvůli tomu, že Emery se takhle rozhodl, že nemaká dostatečně na tréninku, několikrát to řekl, několikrát to kritizoval a není to o tom, že by byl Özil nemocný, i když třeba nemocný je, to nevíme, ale určitě to není ten hlavní důvod, protože i když byl zdravý, tak nehrál. A to, že... to se nehraje od augusta. A no, od augusta do polky oktobra být nemůže. No asi Rímu nemá 3 měsíce. No, no přesně. A... že bude, nebo že chce v Arsenalu zůstat do roku 2021, tak to je přirozený, asi má velký plat, on jako nemá nějak extra motivaci asi už nikomu nic dokazovat. Podle mě odjde v januári, alebo v decembri, v januári, alebo v júni na 100%, není o čom. Já bych se ani nedivil, víš, ale nikdo mu ten plat nedá, víš, já si myslím, že on tam chce zůstat kvůli penězům jenom, víš. Nevím, já to vidím jednoducho, Čínu alebo Turecko. No jasný, pokud ty kámo v Turecku ti jakýhle prachy nedají, on jako... Ja viem, že mu prachy nedajú, ale keď si vezme, že on je Özil malé problémy s tým, nie? V nemeckej reprezentácii, že akože vzhliadzal k tomu tureckému prezidentovi a tak, proste Turecko je jeho krajina, čiže ja si myslím, že Turecko je veľká šanca. Oni mu ten plat, ok, taký veľký nedajú, ale určite mu ten plat dajú nadštandardne, lebo budú chcieť získať. Tak, a druhá vec je, že je dost možný, že z části ho bude platit Arsenal.
I když přestoupí jinam. Respektive kluně může jít hosťovat. Druhá věc. A to už mi přijde mnohem, mnohem reálnější. Ne? Čiže já si myslím, že to bude Turecko, alebo to bude prostě Čína. Aj keď v Číně to už je trochu komplikovanější. Plat ti dají, ale musí tam být iba 5 hráči, alebo kolky. No jasný, do krajiny. No jasný. Čiže to už je trošku prúser, ale inde ho nevidím. Inde ho veľmi nevidím, fakt. No jasný, jasný. Hele, já si taky myslím, že úplně do té Číny to nepůjde. Ale ono zase záleží, může z toho hodně změnit, no. Nevím, si jde představit, vážně. Tak jako v Evropě? No, v Evropě nikde, to je, absolutně. To je unreal. To je určitě unreal, no. Ako, mě napadá iba jeden klub. No. V talianské lige. Už tý Matiče. Tam už půjde Matič a Rakitič, takže tam už nic. Že vyšel do Interu, Matič, Rakitič, Ezil, Sanchez. To by bolo celkom, jo, to by bolo. Samozrejme v rámci srandy, ale Turecko alebo Čína, za mňa jednoznačne a kľudne už aj v januári, verím tomu. Je to možný, je to dosť možný. Jo. Ja tomu taky věřím, jenom si myslím, že on sa nebude chtít vzdát toho svého platu, takže to nebude tak jednoduchý. Víš, tak, je to možné, takže kľudne môže byť, že hosťovačka od januára do leta tak, a potom sa uvidí. No a v lete buď přestoupí s tím, že bude Arsenal platit část platu. Zkrátka, já si myslím, že on nebude chtít jít do týhle podplat, který má teďka. Víš, že on prostě má tenhle plat a pokud mu někdo dá stejný plat, odejde, je mu to jedno. Ale že pokud mu ho nedá, tak on prostě radši zůstane, i kdyby nehrál. Takový je můj pohled. A samozřejmě pro ně by bylo ideální, kdyby odešel. Klub mu platil část platu, Arsenal mu platil druhou část platu a on samozřejmě ještě hrál, třeba v Turecku, kde se cítí nejlíp. Asi tak. No, jdeš na třetí, nebo ještě tady máme vlastně statistiky pod Emerym minulý rok. 35 zápasů, 6 gólů, 3 asistence, 28 zápasů v základu, 7 z lavičky, takže celkem jako dost silná pozice, 28 zápasů v základu není málo. To určitě, že ne. Ale jako 6 gólů, 3 asistence, to je prostě stejně úplně špatný, to je prostě nic. A letos má odehraný teda jenom 2 zápasy, oba 2 v základu, ale nemá ani gól, ani asistenci. No. Takže hlavně mě překvapilo, že má tak málo asistencí má minulou sezonu. 3 asistence. Hlavně tam vynikal. No. 3 asistence je hodně, hodně málo. No. Na Ezila. No jasně, tak na Ezila úplně extrém, že jo. Teď on jednu chvíli utočil i na rekord asistencí v Premier League. Asi v jedné sezóně. Což je tuším, že 20, že to má Henry pořád, že to drží. 20 Henry stále, si myslím, že to platí, minule jsme tom kecali. Čiže tak, no. No, jdeš na třetí tému. Hazard nie je náhradou za Ronalda, povedal Arsène Wenger. Eden Hazard sa bezesporu stane hviezdou Realu Madrid, ale určite nevyplní gólové prázdno, ktoré vzniklo po odchodu Cristiana Ronalda. Hazard určite nebude dávať 50 gólov za rok. Madrid potrebuje ešte ďalšieho strelca, pretože Benzemovi už je 32 rokov. Keby mal Real vedľa neho ešte jedného mladšieho útočníka, snaď by to bylo pre neho ešte lepšie. Jovič. Jovič nehraje. Ale to je o tom, oni nemůžou mít vedle něj mladýho útočníka, když hrajou na jednoho útočníka. Těžko se dává útočník vedle útočníka, když hraješ na jednoho útočníka. A ke tam máš Benzemu? No. Který sice má 32 rokov, ale dává góly. Dává góly a minulý rok i letos ho není za co jako kritizovat. On částečně šel nahoru po tom, co paradoxně on se čekal, že Bale vystřelí. Ale ten odchod Ronaldo pomohl Benzemovi. Samozřejmě on ho nedokáže gólově nahradit. Ale určitě mu to zase na druhou stranu zvedlo ten počet střelených gólů. No je určitě dost velký. Na to by se možno trebalo i trochu detailnější pozrieť, lebo Benzema dává fakt veľa gólů. No, a on je možno, teraz nechcem trepnout, ale 6. alebo 5. najlepší strelec v historii Ligy majstrů. To je jakože riadný úlet. Ale tak víš co, myslím si, jak dlouho je v Reálu. Jak dlouho, víš, tam hraje a tam prostě ty góly, když jsi v ofenzivě, tak ty góly tam prostě dáváš. Ale je důležité určitě upozornit na to,
že... počkej, důležitý úplně. Sakra, tady vypípnou vždycky zprávy a úplně to rozhodí. Ale je vždycky určitě důležitý... No, o čem jsem mluvil tebe teďka? Benzema? Jo, je důležitý se na to vždycky podívat z dlouhodobého pohledu. Že víš, že on ty góly prostě dával kontinuálně pořád, ale teďka od té doby, co odešel Ronaldo, tak šel dost nahoru. A i letos, víš co, když se podíváme na góly Realu, tak Benzema 6 a potom dlouho nic, Bale a Casemiro mají po dvou gólech. Mm-hmm. Víš, a tak, takže v Realu prakticky gól nikdo nedává. A kromě Bale a Casemira, tak nikdo nemá ani dva góly. Jo, takže a to Real jako je letos první v La Lize teda, s tím, že mají 18 bodů, 5 výher, 3 remízy a vlastně ještě ani jednou neprohráli. Ale to je drží spíš obrana, oni prostě nedostávají góly. Takže tak. Asi tak, jdeme ďalej. Elliot dostal na 14 dní zákaz fotbalu. 16letý fotbalista Liverpoolu Harvey Elliot dostal 14denní zákaz startu za posměšné video na adresu útočníka Harryho Kanea z Tottenhamu. Elliot pořídil záběr během letošního finále Ligy mistrů mezi těmito dvěma kluby a na veřejnost se dostalo v počátku nové sezóny. Elliot, který se stal druhým nejmladším hráčem v soutěžním zápase Liverpoolu, se za video omluvil, ale i přesto musí zaplatit pokutu 350 liv. Musí zaplatit pokutu 350 liber, ty vole, to za ní můžu zaplatit i já, ty vole. A zúčastnit se vzdělávacího kurzu, máme tady i video. Já se ho schválně pustím. Ty jsi ho viděl? Kudu to pozerám. Jsem zda věc tam bude, já to pustím asi. No, prakticky. Ale už nebol vtedy, ešte nebol, už bol hráčom Liverpoolu vtedy? Ne, už tak bol, ja si myslím, že jo. Prečo by to robil inak? Inak celkom sranda, že 16-ročný chlapec si robí srandu z Harryho Kanea. To je ono. A keď je to futbalista, vieš, že ešte proste vieš, že sa s ním stretneš a tak. Jo, tak on si dělal z něho, on si nedělal srandu z toho, jak hraje, ale z toho, jak mluví, ne, podľa toho, co som pochopil z toho videa. No to je jedno asi aj tak. No jasne, je to. Vieš, je to futbalista, čiže není to nejaký troll, ktorý si robí srandu zo všetkého, alebo tak, vieš. Mm-hmm. A je to sranda, ale je to futbalista voči futbalistovi, tam by som čakal trošku väčší rešpekt. Jo, souhlasím, no, určite. Asi tak. Asi tak, takže jdeme na další téma. Pětka. Manchester United platí na mzdách najviac v histórii Premier League. Manchester United musí na mzdách ročne vyplatiť neuveriteľných 332 miliónov libier. Behom posledných 3 rokov ich mzdový výdaj vzrástol o 100 miliónov libier, teda o 43%. Čiastka 332 miliónov libier najviac obsahuje také 7-mesačnú mzdu Alexisa Sancheza, ktorému sa týždenne pripíše 400 tisíc libier. Asi tak. Klub je prvním, ktorý svoje finančné výsledky sezónu 18-19 oznámil, ale očakáva sa, že budú brzy nasledovať i jej ligoví rivalové. Asi tak. Tady už vidíme i aktualizovaný platy nejakých hráčů. Nejlépe placený, nebo nejlépe placení fotbalisti v lize. Je tam De Gea, Ozil, Sterling, Pogba, Kante, De Bruyne, Martial, Aguero, Kane, Rashford, Van Dijk s Aubameyang stejně a Lacazette. Jsou tam teda už trochu aktualizované platy. Oproti tomu, co já jsem říkal ve videu, tak to z nějakých 80 až 90% sedí, ale je tady třeba nový plat pro Van Dijka, nový plat pro Sterlinga a i pro Kanteho nový plat. Takže jsou tady nějaký platy i vlastně i pro Martiala, jak na to koukám. Takže nějaký platy už jsou tady vyšší, ale to, že United platí nejvíc, to si není vůbec žádný překvapení. Jakože absolutně. To asi nikoho úplně nešokuje.
A je to realita prostě momentálně, jak se United vždycky smály, prostě Chelsea nebo City, tak momentálně se do United chodí kvůli penězům. Myslím si, že moc jiných faktorů tam úplně nebude, proč by dneska šli ty velký hráči do United. Tam to je primárně o penězích a můžeme si hrát na historii a tak dále. Akým ještě v minulosti byl možno dost velkým ťahuňem právě Mourinho. Tak a Mourinho ještě druhý, no, ale... Ale teď to budou hlavně ty finance, no, protože nikde takovýhle peníze jako v United nedostanou. Asi tak. Dennis Bergkamp... A pre mladých Angličanov možno zaujímavá destinácia z pohľadu nejakej historie, detstva jo. A takýchto vecí. Ako fan Bisaka napríklad. No jasne, ešte pro Angličany to chápu. Pro Angličany jo, ale pro tie cizince asi vôbec. No, tam, nebo ako... Cizincov to už je hlavne asi o peňazí. Tak. Z malej časti to bude... Protože vem si, že v čem oni vyrůstají ty fotbalisti, víš, už ono i City už je několik let jako na vrcholu, víš, takže oni už vyrůstají v tom, že to City, už nevyrůstají v tom, že City je dva roky top. Ale ono už je to třeba 10 let, co hrajou o titul. On se to nezdá, on to utíká rychle. No asi víš, tak. A tím, co je dneska 20, tak těm bylo 10, když City začaly být nahoře a to nějak začínáš sledovat fotbal, víš. Takže... No ale tak v Anglicku zase to možná tak trochu dědí to, komu fandí, že tak, čiže... Jo, je to možné, no. Je to možné. Prevláda určitě United, čiže pre tých Angličanov bude United asi stále nejakým, nejakou dobrou destináciou, to sa zhodneme. Tam je, no. Čiže tak. Dennis Bergkamp přiznal, že je pro něj těžké sledovat úpadek Arsenalu. Arsenal je samozřejmě jiný. Když se to bývalo tak, že jsme měli většinu anglických hráčů a pár cizinců, ale nyní je to naopak. Někdy to může mít pozitivní vliv, ale nemáte z toho pocit, že je to ten Arsenal, kterým býval a jak ho známe. Je to jiné, je těžké říct, jestli je lepší nebo horší. No je to úplně jednoduchý, stačí říct, že jsou horší. A veskrat se tam potom ještě mluví potom o trofejích, které byly v minulosti a že momentálně je pro něj těžký sledovat Arsenal. Jenom porovnání cizinců v Arsenalu, tak momentálně mají 18 cizinců a 13 Britů. S tím, že v sezóně 2003-2004, kdy tam byl ještě Bergkamp a vyhráli poslední ligový titul, tak měli 24 cizinců a 11 Britů. To nedává smysl. Nedává absolutně žádný smysl. No. Každopádně ale možno zadatelní jsou aj títo nějaký z akademie a tak. Tedy možno těch 11 by to tvorilo nějaký základ. Je možný, že ta základní... Ale kámo, když se podíváš na základní sestavu, tak ani tam, myslím, že tam byl prostě André Bergkamp v útoku. Pak tam byl Pires, Ljungberg, Vieira. Kdo hrá se zálohy s Vieirou? Pires, Ljungberg, Vieira. Někde uprostřed zálohy. A to už máš zálohu a útok a nemáš tam ani jednoho Angličana. No, ale potom byl Cole. Kámo, bránke. Cole tam, no jako jo, ok. Ještě bol, a keď boli Bad Prey, tak bol tam Cole. Jo, ok, Cole. Teoreticky si tam byl ještě Sol Campbell. Sol Campbell. V brance byl Lehmann, takže to je taky Němec, takže mimo Anglii. Pravý back bol v tej sezóne, ktorej neprehrali, bol Loren, alebo tak sa nejako volá, to bol Francúz. Kto bol s Campbellom na stoperovi? Mohol tam byť ešte Adams, alebo tam už nemohol byť? Ne, určite ne, kámo. Nebo i když ty vole. Ešte tam asi mohol byť, podľa mňa tam ešte bol, to bola pre mňa jeho finálka. No nejsem si jistý, každopádně i tak to byly maximálně tři Angličani v základu, buď dva nebo tři v základu, což je jako úplně málo a to, co teda říká Bergkamp, je absolutní nesmysl. Je to taky to klasický. Píšeš něco? Ne. Vypadá to, že píšu? Tak, jak by nějaká klávesnice hrkutala. Tak to je divný. Ne, nepsal jsem nic. Ne, dobré. No, každopádně to, co říkal Bergkamp, tak nedává jako vůbec smysl. Protože kritizuje to, že momentálně tam nejsou cizinci, nebo že tam momentálně jsou cizinci a nejsou Britové. A doslova říká, že když to tak... Že my jsme měli většinu anglických hráčů a pár cizinců. Když prostě jinak on sám je cizinec a v neposlední řadě kromě dvou hráčů ze základu byli všichni cizinci. No a teda, keď se podrží na týmu Arsenal, tak to nemáš ani jedného Brita. No dobrý, ale tak... Keď si vezmeš nějakou základnou jedenáctku, tak máš... Jo, já to chápu, ale on říká přesně,
budu citovat jeho větu. Kdysi to bývalo tak, že jsme měli většinu anglických hráčů a pár cizinců. To je úplná píčovina. Víš, to je takový to... To jsou vždycky, hele, to je hrozně moc a to není jenom ve fotbale, víš, taky ty kliše, který se vždycky řekne a někdo si úplně říkal, no, tyvo, to je pravda, tyvo, a pak to všichni opakujou, víš, a to je jak s tím, že Solskjær třeba nechává hrát mladíky. No, to jsem odobl, to video. Víš, co se tam dělal video a to je přesně ono, že Solskjær, no, tak ten tlačí ty mladíky, ale je to úplná blbost, že on žádný mladíky netlačí. A víš, co byla sranda, že nějak včera, alebo předvčerom, no. My... Jeden chlapec posielal článok, neviem z akého futbalového portálu, no. Ale bolo to niečo o tom, že plánuje sa nakupovať, alebo niečo také. A proste veta v článku, Solskjær sazí na mladé hráče. Vieš, akože... A chce toho, koho, Mandžukiče s Rakitičem, ne? Hej, no a proste vieš, ako bolo tam veta, že Solskjær sazí na mladé hráče a proste mi už potom chlapec posielal, že asi nepozeral tvoje video. Jo, mohli by sa vzdielať v tých novinách od nás, no. No. Bobci, nevadí, třeba příště, zvládnu. Chceme ještě rychle pozrieť toho pravého záložníka, či to bol Gilberto Silva, to mohol byť? Jo, defenzivní kámo, to bol on. Bol to jo, on? Jo, on tak jo. Mi to nedalo prostě pozrieť, lebo som... Já to mám takový, jak jsme... Cole, Vieira, Pires, Ljungberg, Bergkamp, Loren... Jo, to bude on, no. Protože já si nejsem úplně právě občas jistý v tom, jestli mi to nesplývá s jinou generací, ale měl by to být on. A Gilberto Silva má iba 13 zápasov v tej sezóně odohral. Kámo, ale Fabregas, ale počkej, to je 4-5 sezóna? Tá bola nedotknutelná? 3-4. 3-4 musíme ísť, dobre, lebo 4-5 už bol Fabregas. Aha. Aha, tak ja som si to pomýlil, tak 3-4 dáme. A tady, tam by ešte tým pádom mohol byť Gilberto Silva. Aha. Lebo kto iný by tam mohol byť? Takže tak. Chceš tomu ešte něco povedieť? Chcem vedieť, kto tam hral tedy. Toho stopera? Nie, stred zálohy Gilberto Silva. No a Vieira? A stoper bol, áno to viem, ale toho jedného sme tam nevedeli, lebo sme mali, že Ljungberg, Pires no. A jeden tam chýbal, OK, bol tam presne Loren, ľavý back Cole a ešte dáme z toho stopera. No Sol Campbell ktorý... bol jeden, ne? Sol Campbell bol jeden, jednoznačne. A druhým, kámo, Kolo Touré. A jo, ty vole, čo pak do City vlastne. Na neho sme zabudli Kolího našeho. Jo, kol. Už tam potom je nikto. Dobre, takže asi tak. Okej. No. Hele, a vlastne po odchodu Bergkampa Arsenal už vyhrál jenom 3x FA Cup, inak nic. No, šlo to dole. A vlastne v tom čase sa odišiel aj Henry do Barcelony. No, jasne, no. A už to išlo. Neskôr odišiel Nasri. Potom odišiel Fabregas, alebo neviem, kto odišiel skôr. Pak to odcházalo už hodne, no. Ale pak, keď si vezmeš tak všetky tí hráči, ktorí boli najlepší v Arsenale, potom stále odchádzali. Do Barcelony odišiel Song. Hleb tam odešiel taký do Barcy. Tak. Nasri, potom odišiel Van Persie. Ono to hodne odcházalo, ale oni furt to nakupovali, víš, že nakúpili dobrý hráče a byli... Měli fakt silný kádr vždycky, víš, že oni sice problém. Ale stále už, keď boli niečoho blízko, tak ten najlepší hráč už odišiel, lebo nemal trpezlivosť. Práve, no že oni jednu chvíli byli, víš, že byli i druhý, třetí a tak, ale to první místo si im už nepodařilo nikdy dotáhnout, no. No. Teďka spadli o hodně níž. Jdeš dál. Tréner Anglie. Češi nás vrátili zpět do reality. Sme vždy veľmi realistickí pri hodnotení našich výkonov. Máme skvelý tým, ktorý väčšinou nemá problém so strieľaním gólov, ale stále máme veľké rezervy. Nezahrali sme tak dobre, aby sme vyhrali. Náš výkon nebol dobrý, to je proste fakt. Možno by tomu zápasu více slušila remíza, ale nakoniec sme dostali gól do šatne. Čiže asi tak. Zápas skončil 2-1, ako iste viete. Ondrášek 85. Jako je to funny, ty, když si uvědomí, že Češi porazili Anglii, tak... Ale není to přátelák, jo? To je dost důležitý říct. No.
Tak to je dosť masakr, no. Takže... Trošku euforie. No, no jasně, a pak ne další zápas prohráli, ale naštěstí prohráli přátelé, takže to tolik nevadí. Tuším, že no, tam bylo 3-0 na polčas, potom to dotiahli no, na 2-3, severní Jirsko, ale už nic toho. Že porazili Anglii, už si říkali ty jaký Irové tady. Tak to už mělo být easy, ale jak jsme mohli vidět, tak nebylo. Každopádně potom aj Angličané nagelili 7 Bulharsku. No, ale tak byli taky namotivovaní, že jo, potom víc. No. K tomu zápasu se ještě asi vrátíme s Bulharskom. Vrátíme? No, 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 bude o dva témy nižšie. Dve témy nižšie. Protože v tom zápase prostě Angličania schytali, respektive anglickí futbalisti boli opäť rasisticky uražení. Jo, jo, to je ještě tohle téma. No jasně, no. Ale akože dosť tak brutálne. Dokonca tam boli nejaké tie nacistické tieto prejavy a také, proste všelijaké tieto opičárny. Mhm. Dokonca, ale ešte pred zápasom proste Sterling, myslím, rozprával, že ak budú rasisticky uražaní, tak ak sa dohodnú s hráčmi, tak odídu z ihriska. A neodešli. A nakoniec neodišli a ja som vlastne o tom dneska točil, čiže včera to vyšlo. A tam bolo vlastne vyjadrenie Hendersona, ktorý povedal, že sa v šatni dohodli, že neodídu, lebo že keby odišli, takže by vlastne ako keby prehrali, akože nad tými rasistami. Aha, aha. Tak nastúpili, dali im 6 alebo 7, nie som si už ani istý, a odišli. Tohle nieco s tým, ako sa boje dlouhodobie, no to je to na hovno. Asi tak. Chceš nieco na to Slovensko-Wales? 1-1, smolný zápas, škoda, mali sme vyhrať. Jo? A boli by sme na Eure. Tak sa to trošku skomplikovalo. Trošku viacej. Čiže veľká škoda. Šance boli. Ale tak aj Wales malo nejaké. Zhodneme sa. Ale mali sme proste vyhrať. Harry Redknapp varuje Pochettina, nechoď do Manchester United, radši si počkej na Real. Kam byste mohli odejít z Tottenhamu? Liverpool ho nechce, má Kloppa. V Manchesteru City je Guardiola, takže tam taky nemůže. Do jakého lepšího týmu než je Tottenham chcete odejít? Neexistuje žádný. Žádný s lepším stadionem, tréninkovým centrem, v Anglii určitě ne. Dobře, pokud za ním přijde Real Madrid, možná bude chtít jít do Španělska, je to Argentinec, jazyk by nebyl problém. Život v Madridu je taky pěkný, jsem si jistý, že by to pro něj bylo těžké odmítnout. Ale kromě Realu nevidím žádný jiný klub, Manchester United, možná, ale Pochettino není hloupý a ví, že tam potřebují obrovskou přestavbu. No právě proto by tam mohl jít. To je otázka, po čem on teďka jde, no. On, Pochettino je podle mě v taký situaci, že on nutně potřebuje vyhrát nějakou velkou trofej. Souhlasím. Já si myslím, že pro jeho kariéru je extrémně, extrémně důležitý, aby vyhrál nějakou velkou trofej. Je škoda, že se mu nepovedla ta Liga mistrů. A otázka je, či by ho vůbec Real tým pádom chcel, že nikdy nic nevyhrál. Každopádně práce to trenérem odvedl parádnu, len či by po něm šli, každopádně stále tam je Zidane, který je aktuálně prvý v lige. Jo, to je pravda, to je první věc. To je dost důležité. Jo, a ten plešatý týpek vyhrál 3x Ligu mistrů mimochodem. No. Ale ono mě jde o to, že Pochettino teďka fakt jako nutně potřebuje vyhrát nějakou velkou trofej a nebo zůstat v Tottenhamu. Víš, samozřejmě ideálně tu velkou trofej vyhrát s Tottenhamem, ale spíš si říkám, že on pokud by šel do United, tak je minimální šance na výhru velký trofeje na další 3 roky. To k sobě můžeme být naprosto upřímní. Bez ohledu na to, jak moc by se mu povedla přestavba, tak vyhrát v následujících 3 letech buď Premier League nebo Ligu mistrů by bylo extrémně, extrémně složitý. A víš, on je teďka v Tottenhamu a samozřejmě je na něj občas tlak, ale vybudoval si tam svoje. Má tam už skvělý postavení a myslím si, že tam na ní takový tlak není, ale v United na ní ten tlak bude mnohem větší a tam se bude mnohem častěji vytahovat, že nevyhrál žádnou velkou trofej. No ale momentálně v tom trenéme na tom není moc dobré. No není a víš, kámo, víš na co oni, já jsem oni, si ale vzpomněl? Zo současné prvé ligy no. Oni prhali nejvíc zápasů, lebo získali nejméně bodů, nesom si jistý, ale prostě oni jsou reálně od konce februára v zostupové zóně. Jo, vím, o tom jsme se už bavili, no. A to je jakože mega pruser, tento týždeň hrají s Watfordom, respektive asi už hráli, v sobotu se myslím hrálo. Aha. Já mám reálně stavené na Watford, ale
vlastne 8 kurz, kámo, tak to musíš dať. Fakt? 8 minút, tyvo. Proste, a už podľa mňa ani tá jeho pozícia nie je až taká nejaká neotriasiteľná. To si nemyslím. Podľa mňa je naprosto istý, že... Kámo, nemôžeš vyhodiť Pochettina, ktorý ti to celý vybudoval. Prečo nemôžeš? Leicester vyhral titul a po pol roku pustili Ranieriho. Dobře, nemôžeš, pokud přemýšlíš. No, vidíš, takže môžeš. Za mňa nemôžeš. Logicky uvažujúci človek to neudelá. Koho by tam vzali? Ako? Alebo si možno povedia, že Pochettino dosiahol s tým týmom vrchol, trofej nikdy nezíska a privedú niekoho iného, ktorý tu trofej možno získa. To je možný. Třeba privedú Mourinho. Allegriho. Je to možný. Jako ty možnosti... Kľudne môže takto rozmýšľať, vieš. Pochettino urobil nejakú misiu, príde nejaké veľké meno a toto dotiahne do konca. Je to možnosť, no. Len ako na to pozeráš. Prácu odvedol dobrú, ale trofej stále nevyhral. Nevyhral, bol blízko, bol druhý, bol vo finále Ligy majstrov, ale trofej nevyhral. Možno budú si myslieť, že nový impuls tomu týmu pomôže. Je to možný, ale víš, na co ja som si spomnel? Pamatuješ si tiskovku Pochettina pred finále Ligy mistrů? Vôbec. Ja som na to koukal a on mluvil o tom, že pokud vyhrajú Ligu mistrů, tak v Tottenhamu skončí. To řekl. Tak povedal to. Jo, a zároveň řekl, že možná i když nevyhrajú, že v Tottenhamu skončí. Nebo taká přišla otázka, víš, že a co když nevyhráte, tak víš, že on něco řekl, že když vyhraje Tottenham Ligu mistrů, takže skončí. A pak padla právě taká otázka, že a co když nevyhraje, víš? A on řekl, no, možná taky skončím. Ale mě to v sobě jenom evokuje, že možná, víš, to finále Ligy mistrů bylo tak moc blízko, tak ten obrovský úspěch byl tak moc blízko, víš, že to bylo na dosah ruky. Jestli možná to nejenom jemu, ale i hráčům trochu nevzalo motivaci. Protože víš, když jsi ve finále Ligy mistrů, tak nemáš motivaci hrát pak o čtvrtý místo v Premier League. Víš, že oni reálně hrajou o to o třetí, čtvrtý místo. No. Víš, takže on ti to trochu veme tu motivaci, veme ti tu chuť, protože ty už pak chceš fakt to největší a může být i demotivovaný kvůli tomu, že dlouho už nevyhráli žádnou velkou trofej a furt jsou těsně pod tím vrcholem. A krásný příklad může být Walker, který s nima tam byl, odešel a hned vyhrál dvakrát Premier League. Právě máš tam hráče jako Kane, Eriksen, Son. No. Jako teďka ten tým... Který toho veľa v kariére nevyhrali. Právě, no. Teďka otázka, o co jim jde, ale... Je to určitě jako možnost, já osobně bych volil... Jako Pochettina do United vždycky bych ho chtěl, já jsem ho chtěl už v létě. Myslím si, že kdyby on odešel v létě po té lize mistrů, takhle, po bitvě je každý generál, jo. Ale já si myslím, že on kdyby odešel po lize mistrů, tak udělá líp. S tím, že prostě dotáhl do finále Ligy mistrů, co už, neříkám, že už nikdy se to nikomu nepovede, ale bude to minimálně hodně těžký dotáhnout Tottenham znova do finále Ligy mistrů. A víš, a pořád by odešel jako na vrcholu. Zatímco teďka je teoreticky možný, že ho vyhodí, i když já k tomu osobně nemám úplně dobrý vztah a nemyslím si to, ale je to určitě možný. Za mě to je mega reálné. Ty osobně bys ho vyhodil, nebo ne? Já bych ho nevyhodil, lebo já jsem velký fanoušek Pochettina, mi se páči, že tam odvědol, ale já si myslím, že je to velmi reálné, že Pochettino půjde. A v momentě, kdybys byl majitel Tottenhamu, šel bys po Mourinhovi nebo Allegrim, anebo bys si nechal Pochettina? Za situaci, která momentálně je. Já bych si ještě Pochettina nechal, určitě ano. Okay. Tak to máme stejně. Ale doba je prostě šialená. No já vím, že jo. A já reálně verím, že prostě on poletí. Zvláště, například teda opět s Watfordem prehrajú. To bude už brutál kríza, to už je... No jasný. O tom sa nehovorí, lebo Tottenham nie je klub, ktorý je tak na očiach, proste. Počkej, neťukaj, když neodvírám. No dobrý, že tej ťukaj, aký je od 10 krát. Tottenham reálne akože nikomu kvázi nevadí. Akože, vieš, ako to myslím? No jasný, no. Proste nie je tak na očiach, proste... Keby mal takú krízu Real Madrid, tak už tam sú traja noví manažéri, alebo proste je to každý deň v novinách. No jasne, no tak to je úplne extra. Toto sa nejako nerieši, pritom tá kríza Tottenhamu je brutálna. Oni sú reálne v zóne zostupu. Mm-hmm. A to je fakt fail.
Ale je to tím, že je to pořád prostě Tottenham, no. Už se tam bavilo o tom, že jsou tam nějaký problémy vevnitř týmu, víš, že hráči mezi sebou nejsou úplně OK, takže tam toho je víc, no. Teďka samozřejmě nevíme, co je na tom pravdy a tak dále, ale sám jsem na to zvědavej, no. Já těž. Další? Šéf bulharského futbalu po zápase s Anglií rezignoval. Raheem Sterling a Tyrone Mings sa stali během zápasu v Bulharsku terčom rasistických útokov. Boli tam nejaké opičie, škreky, hučenie, nacistické pozdravy a tak dále. Duel bol dvakrát prerušený. Angličania nakoniec neurobili to, čo som vravel, že vlastne odídu z ihriska, ale vlastne budú pokračovali v zápase, vyhrali 6-0. Sám tréner Bulharska Krasimír Balakov, takto sa volá, povedal, že pokriky fanúšikov nevidel. Neviem, stačí si pozrieť YouTube video, fotky a uvidíte to tam vy. No a potom všetkom vlastne šéf bulharského futbalu Boris Michajlov rezignoval. Lebo keď si to vezmeš tak, tak je to skoro ako keby taká dosť medzinárodná hanba. No to je ono. Je to, ja neviem, my sme to řešili tolikrát, je to proste ostuda tohle celý. Víš, že... Určite. Já to říkám vždycky, já bych je postřílel, byl by klid. Každopádně schytal to šéf bulharského futbalu, který za to samozřejmě nemohl, a konu straží, nevím, kolik tam bylo, 1000 lidí, 30, jasně, 40. Jasně, že on za to prostě nemůže, že jo, ale jako, ty vole, co se změní, nic se nezmění. V roce prostě 2019, tyhle, a furt se dělou takovýhle hovna, prostě někdo tohle udělá, mají tam být kamery, vemeš ho policie, zavře ho, vole, a je klid. Víš, co s nimi jako chceš dělat, chceš jim dávat nějaký jakože tresty, vole, tady pokutu 8 liber za to. Víš, prostě máš kameru, podle kamery ho identifikuješ, jo. Další, identifikuješ dalšího, ale ne, že po stadionu a potom to řešíš 5 let, vole, na soudu. Ale identifikuješ ho už během zápasu, vidíš, že tam jsou pokřiky, když ke kameře, na stadionu jsou kamery. Identifikuješ ho podle té kamery. Pošleš tam okamžitě policajty, který ho vytáhnou, že jo. Udělá to další, vytáhnou další, a myslí, že to někdo další dovolí, samozřejmě, že ne. Ale potřeba u toho trochu přemýšlet a něco dělat a nejenom o tom mluvit, že jo. No hej. No, takže tohle, já vždycky jsem vytočený, když tohle, protože vidím, víš, že všichni si na to stěžujou, ale ty, co mají to dělat, tak dělají úplný hovno. Tak, pojďme dále asi. Hmm. Jež. Dobrá téma. Kasemiro. Zalhal jsem trenérovi, že jsem defenzivní záložník a od té doby na tom postu hraju. Když jsem šel na zkoušku do Sao Paula, byl jsem útočník. Byl jsem silný a hlavně hodně vysoký. Dával jsem spoustu gólů hlavou. Když jsem přišel, bylo tam asi dalších 300 hráčů a měli nás vybrat 50. Pamatuju si, že když se zeptali na brankáře, 3 lidi zvedli ruku. Pak se ptali na útočníky a přihlásilo se snad 40 lidí. Řekl jsem si, že tam bude velká konkurence a útočník teda nebudu. I záložníků bylo hodně, pak se ale trenér zeptal na defenzivní záložníky a přihlásilo se jen 7-8 lidí. Tak jsem si prostě řekl, že od teď je ze mě defenzivní záložník. což je fajn historka, ty vole. Že víš, co řekneš si jen tak? No, tak jsem třeba defenzivní záložník, že jo. A ve finále to z tebe udělá top hráče světovýho. Což je jako dost krutý, no. A máme tady i hráče, kteří v minulosti změnili pozici, tak to můžeš povědět. Gareth Bale, vlastně z ľavého beka na, dajme tomu, pravé krídlo, primárně. Uh-huh. Antonio Valencia z pravého krídla na pravého obrancu. To nebylo velmi nečakané pre mě osobně, uh-huh. Dalo se to čakať. Javier Mascherano, defenzivní záložník, neskôr dokonca stoper. Tiež asi to dalo čakať v tej Barse vtedy. No, Vincent Kompany. Hej, práve že vôbec, tyjo. Proto ja si pamatuju, Mascherano bol ve svý době nejlepší defenzivní záložník na světě a ja si moc dobře pamatuju, jakou kritiku za to Guardiola dostával, že ho dával na stopera. A ja si doteďka myslím, že on... Ale mal tam Busquetsa. Já vím, no právě, protože tam měl Busquetsa, protože Busquets byl v tu dobu totálně nejlepší, ale já si myslím, že Mascherano, kdyby hrál někde jinde, tak by byl stoper. Tak by dal defenzivního záložníka, já to určitě. S tím souhlasím. A byl by jeden z nejlepších na světě. S tím souhlasím, absolutně s tím souhlasím. Ale. Ale no, nebyl, hrál v Barse.
Vincent Kompany, to inak málo ľudí vie, ja som o tom raz kecal. On bol kúpený ako defenzívny záložník. Čo si reálne, dobre. A tak to asi třeba pamatujú tohle, no. Ja som sa tiež o tom dokonca v jednom videu o tom rozprával, čiže ako, ale pre niekoho možno dosť zaujímavé, že proste jeden z najlepších stopérov. Pro spoustu ľudí to bude novinka, ako. No, a že jeden z najlepších stopérov histórie Premier League vlastne bol defenzívny záložník dokonca v prvom zápase, ten na tom poste aj hral. Aha. Čiže asi takto. No a ďalej, asi pre mňa osobne tiež známa vec, Bastian Schweinsteiger z krídelníka na záložníka. Jo. To som tiež vedel. Neviem ako vy, ale proste Schweinsteiger, biele vlasy, to je moja srdcovka od detstva. Čiže... Ja bych tam přidal ešte Gerarda, ktorý taky začínal na křídle a vlastne pak hral střed zálohy. Ďalej môžeme aj povedať, Di Maria bol jeden čas pravý krídelník, potom bol ľavý stredný záložník. Mm-hmm. Teraz hraje aj. Napadne sa ešte niekto? Tak pamatujú si Giggse, ale to bolo ako v závieru kariéry. Víš, no to bolo nejako ako Beckham, ten bol tiež pravý záložník, no, potom bol stredný záložník. Tých hráčov asi takhle ako bude víc, no, ale tyhle si myslím, že boli určite, taký nejhlavnejší. Určite ich bude oveľa viacej. Mm-hmm. Nominace na Golden Boy 2019. Jo, vlastne ty jedeš, ne, ale... Môžeš ísť ty. Tak jo. Ocenění je udělováno sportovními novináři zvolenému mladému hráči do 21 let. Cena byla založena v roce 2003 italskými novinami Tutto Sport. Na hlasování se podílí tisk z 20 evropských zemí. Delikt se mimochodem může stát prvním hráčem, který obhájí trofej pro nejlepšího fotbalistu do 21 Nemůže let. Nemůže se stať. Ne? Ne. Kdo to obhájil? Já jsem vlastně robil minulého roku video, kde som vlastne rozoberal, už bolo myslím iba shortlist top 5 alebo top 10 hráčov, neviem, proste bol tam nejaký shortlist, robil som o tom video, no. A bol tam aj Mbappé. No to ja si to pamatujú, ale on to mohol vyhrať, on to jenom nevyhral. Ono to je tak, oni oficiálne, to nie je v pravidlách, že by to vyhrať nemohol. No. Ale existuje kvázi nejaká dohoda, že to hráč nemôže vyhrať dvakrát. No to, čiže no... on reálne bol v tom shortliste, už bol v tom úzkom zozname, neviem, 10. Aha. Ale dohoda platí taká, že on to vyhrať nemôže. Čiže aj teraz De Ligt tam je, ale myslím si, že do toho najúžšieho zoznamu sa nedostane práve kvôli tej dohode. No, ale je to jenom nejaká nepsaná dohoda, oficiálne to proste vyhrát môže. A když sa novináři rozhodnú, tak proste vyhraje. Ako hej, ale nevyhraje to. Čiže preto mi to príde celé akože trápne, že... aj minulého roku som vlastne to kritizoval, že mi to príde trápne, jo. Že dávame ho do shortlistu, je tam, ale príde moment a povieme, on to vyhral minulého roku, nemôže to vyhrať, to je absolútny shit. Jo, nedáva to vôbec žiadny smysl. Vôbec to nedáva žiadny smysl, lebo inak by to minulého roku Mbappé jednoznačne vyhral. No samozrejme, že jo. Lebo to vyhral, minulého roku to vyhral, no vlastne De Ligt to vyhral. A určite by Mbappé De Ligta porazil. Jo, určite. Ale tak, čiže je to dosť také je to, vtipné. Je to proste fotbal a tam spoustu vecí smysl nedáva. To už sme si asi tak. Ale akože oficiálne áno, môže to vyhrať. Čiže ak by tým novinárom v hlave trochu zašťušťalo, tak áno, De Ligt môže oficiálne vyhrať, ale je tam nejaká dohoda, kvázi nepísaná. Okay. Čiže tak. No a môžeme povedať, kto tu je akože medzi kandidátmi. Tak je tam Sancho, Havertz, Donnarumma, práve De Ligt tam je. Je tam myslím ešte Foden, čo si tak pamätám, teraz idem z hlavy už. Myslím si, že tam nie je Trent Arnold. Tak tam sú napsaní tí mena, že jo? A vlastne tu dole to je. Takže môže menovať postupne Gendouzi, Mason Mount, Moise Kean, Phil Foden, De Ligt, Zaniolo, Donnarumma, Alfonso Davies, Kai Havertz, Jadon Sancho, Dejan Jovelič z Frankfurtu, Vinicius, Ferran Torres z Valencie, Andriy Lunin, Lee Kang-in z Valencie, Joao Felix, Ansu Fati z Barcelony, Rodrigo z Realu, Daniel Malen z PSV, to je ten, čo teraz dáva tak veľa gólov. A taktiež je tam Erling Haaland, to je ten, čo dáva tiež veľa gólov. Čiže asi tak, za mňa favorit jednoznačne Sancho alebo Havertz. Tak je, za mňa hlavne Sancho si myslím, že by to mal vyhrať. No. Ale no, ale keď sa na druhú stranu pozrieme, že Hazard pustil minulú sezónu 20 gólov, tak je to trošku úlet. Jo. No. Uvidíme. Ideš ďalej. Ešte môžeme povedať víťazov od roku 2003, je to celkom sranda. Van der Vaart, Rooney, Messi, Fabregas, Aguero, Anderson, to je ten, čo hral v Manchestri, Pato, asi poznáte, Balotelli,
GC, Isco, Pogba, Sterling, Martial, Renato Sanchez, Mbappe a De Ligt. Keď si tak vezmeš, tak nie všetci sa úplne presadili na nejakú úplne top špičku. To ne, ale väčšina z nich určite jo. Ale väčšina určite áno. Poď 12. Ole Gunnar Solskjaer prezradil lednové prestupové plány United. Januárové prestupové okno je vždy veľmi zložité, priznal Solskjaer pre Sky Sport. Ale pokiaľ budú k dispozícii hráči za dobrú cenu, som si istý, že budeme utrácať. Mohli by byť k dispozícii niektorí skúsení hráči, ktorí mohol prísť a pomôcť mladším hráčom. Čiže asi tak. Každopádne, kto bude voľný? Voľní budú iba hráči, ktorí aktuálne sedia na lavičkách v top klube. Ja vždycky, když přijde alebo... tohle téma, tyvo, tak som úplne vyplej, tyvo, když vidím, čo tam ale zase. Takže... podľa mňa je asi úplne jedno, kde přijde. Alebo príde nejaký... ani veľký hráč malého klubu nepríde v podstate. Hmm. Lebo ho malý klub nebude chcieť pustiť. Môžeme sa baviť opäť o nejakom Žirudovi, Mandžukičovi. No a proste o hráčoch, ktorí vo veľkých kluboch sedia. Či? Jo, je to prostě nesmysl úplnej, že jo, prostě nakupovat hráče jako je Mandžukič, na co vám do prdele bude Mandžukič, ty vole. Je mu 33, víc jak 5 gólů dal naposledy, ty vole, někdy když mu bylo 14, ty vole. Samozřejmě přeháním, jo, ale je to prostě, už jenom to, že nehraje v Juventusu a v základu hraje i Duane, ty vole. Co je to asi za typ hráče? Víš, jako, že nehraje před Iguain, nebo za Iguainem, ty vole. Co vám to asi řekne o výpovědi toho fotbalisty. Jo. To je absolutní nesmysl, ale je to jenom odpověď na to, víš, že ono to ani není nějak překvapivý. Ono to je jenom odpověď na to, kde momentálně United je. No, asi tak. To je celý. Ale na druhej straně, možno tak trochu, nie ani na cácku, ale tak akože úprimne, keď to zhodnotím. Verím tomu, že ak by Mandžukič prišiel do United a hral by, tak by mal možno ešte najväčší počet gólu. Což není zase tak náročný, když máš útoku Rashforda, ktorý gól nedává, a Martiala, ktorý je buď zranený, nebo sa mu nechce běhat. Čiže asi tak. To je ako taký ten druhý pohľad na celú situáciu. No jasný, ale že tak... Nekritizujeme iba Mandžukiča, že proste, ako áno, nedáva to zmysel ho zobrať. Na druhú stranu, ak by prišiel, verím tomu, tromfne tak všetkých ostatných. To môžeš zítra rovnou Andyho Kinga z Bournemouthu, víš co? Alebo Kellyma Wilsona. Víš, to je akože, jasne, dávali by víc gólu, ale to už je... To je proste takový ten posun, akože OK, nebudem desátý, budem osmý, super. No, to je, ak som ti hrával, že United teraz zažíva to presné dno, aké mal niekedy proste Liverpool s hráčmi ako Flanagan. Jos. A tak ďalej, Spearing a podobne. Borini, Balotelli v útoku s Lambertom. Jo, to je iný styl, no. Teďka tam asi... United sú relatívne ešte mena, ale mena, asi tak. Ale reálne sa bavím o také, keď vidíš proste Mata, Matič, Pereira a tieto, tak to sú také tí podobné typy, ako bol vtedy proste Lambert, jo, Balotelli a tak. Lucas Leiva a podobne. Problém je v Katalánsku. El Clásico by mohlo byť preloženo z 26. Už je, treba povedať, okay, že už je. Přeloženo, nebo El Clásico teda je přeloženo z 26. října až na prosinec. Podle španělské federace není bezpečné, aby se hrálo ve stejný den, kdy jsou v katalánské metropoli naplánované rozsáhlé protesty a demonstrace. Nový termín má být definitivně určen v příštích dnech, už teda je. Vedení ligy chtělo, aby si mužstva vyměnila pořadatelství a zápas se hrál v Madridu, to ale oba kluby odmítly. Lidé v Barceloně demonstrují proti pondělnímu rozsudku španělského nejvyššího soudu nad katalánskými politiky. Protesty se zvrhly v násilné potyčky s policií a výrazně komplikují i leteckou dopravu. Organizátoři vyzvali příznivce, aby se v Barceloně sešli právě v den utkání s Realem Madrid. Asi politika, do které já úplně nemám v plánu nějak zasahovat. A... Každopádne El Clásico je zrušené, nebude sa na ďalší týždeň hrať. Kluby sa majú aktuálne dohodnúť na tom, kedy sa budú hrať. Ak sa nedohodnú, tak to vlastne určí ten zväz, alebo toto má na starosti. Každopádne El Clásico sa 26. októbra
októbra oficiálne nehraje. Čiže tak, je to vlastne čerstvá správa, možno spred 2 hodín. Yes. Má je piatok dneska, čiže opozorňujem, čiže asi tak. OK. Další téma. Ronaldo dal už 700 gólov. Portugalský kapitán Cristiano Ronaldo zaznamenal jubilejnú trefu v reprezentačnom dueli s Ukrajinou, ktorý prehrali mimochodom 1-2. Rekordy prekonávam tak nejako prirodzene. Rozhodne po nich nejdem, skôr oni prenasledujú mňa. Vždycky sa pozerám do budúcnosti a už teraz premýšľam o gólu číslo 701. Treba povedať, že Ronaldo je 6. hráčom futbalovej histórie, ktorému sa podarilo pokoriť 700 gólovú hranicu. Čiže máme tu najviac gólov Jozef Bican 805 v oficiálnych zápasoch, podotýkam. Romário 772, Pele 767, Puškáš 746, Miller 735 a Ronaldo 700. Aktuálne ešte však veľmi blízko Messi, ktorému sa to tiež určite podarí. Asi tak. Mielo by. Každopádne Ronaldo je aktuálne vlastne najlepší aktívny futbalista, proste s najväčším počtom gólov, ktorý ešte aktívne hraje. A ja si myslím, že tých 105 gólov, kolik mu chybí, tak na 90% dá. Ja si myslím, že nie. Myslíš, že ne? Mm-mm. Fakt ne? 105 gólov je u Ronalda v aktuálnej forme tak 3 sezóny, 4. No, však a ty v tom vidíš problém? Mhm. Fakt? Mhm, pro mňa Bicana neprekoná. Tak to ja si myslím, že jo, neříkám, že to bude v Juve. Ale já si myslím, že právě ten rekord ho bude tlačit k tomu, aby hrál, dokud ho nepřekoná. I kdyby to pak mělo být ve Sportingu, víš? Každopádně můžeme se bavit, že jak by šel například někde do MLSky, kde dává taký král jako Zlatan prostě 30 gólů. No. OK. Hral by tam 3 sezóny, verím tomu. Ale jak takýto plán v hlavě Ronalda nie je. No je, on říkal, že chce hrát v Americe, že jo? No ale vieš ako, povedal to kedy, no, čo bude o 2 roky úplne niečo iné, no, čiže nemyslím si, že to prekoná v Európe, asi takto nejako ukončím. Lebo 105 gólov v Európe, ako je to hodne, 3-4 sezóny ešte určite. A treba brať nejakú výkonnostnú krivku, ktorá pôjde, predpokladám, dole. Miela byť, ale je to Ronaldo, nikdy nevíš. To je druhá vec, ale tých 20 gólov, veď si, aký by dal 20 gólov v lige, 4 roky po sebe, tak stále má iba 80. Tak je pravda, no. Ale ja to beru tak, že môže ísť do Sportingu anebo do tej Ameriky, no. No, tak sa môžeme o tom baviť, lebo proste v Amerike 2 roky pohrá, dá tam možno 60 gólov, ako Zlatan, vieš, a zrazu to vyskočí. Je to možný. Tak, každopádne bude mať Messiho stále za chrbtom. No a nakoniec ho možno ešte aj predbehne. Je to možný, no. Uvidíme. Otázka je, jak dlouho bude chtít Messi víc co zůstávat. Jako v Barcelone. Právě on se nedávno vyjadl, že tam chce ostat do konca kariéry. Fakt? A teď otázka, jak dlouho to bude. Ale tak on teďka furt jako je na tom skvěle. No, uvidíme. Uvidíme. Ale nejako všeobecne sa stále predpokladá, že Messi skončí kariéru skôr ako Ronaldo. No, ja s tým taky počítam. Ty ne? No, tak vravím, že tak to všeobecne nejako uvažuje sa nad tým. A vôbec to nemusí byť pravda. To nemusí, no. Ale to všechno sa teprve ešte zvíme. Tak, tak. Idem na otázky. No, môžeme ísť. A neviem, aký máme čas popravde, lebo hodinu jedeme, 4 minúty. No. Chceli sme trochu dlhšie, ale nejako sme to prešli rýchlo dneska. Ani sme na to netlačili, vyslovene. A nie. Ale tak tých otázek je tu ako pár, takže ono, ešte chvíľku si pokecáme. Začnu teda tým, jestli Leicester má momentálne lepší tým, než v momente, kdy vyhráli titul. Co myslíš ty? Zvláštna otázka. Je to hodne zvláštna otázka, ale ja by... Ako možno, keď sa pozrieš na mená, vtedy sme tie mená nepoznali. No... Proste málo kto poznal Wardyho a tak, no, blablabla. Teraz keď sa pozrieš na ten tým, Wardy tam je stále, je proste to najväčší král. A mená ako Tielemans, Madison sa riadne vyšvihli. Práve, no. Určite áno, ale proste ten tým vtedy vyhral reálne titul. OK, konkurencia bola vtedy možno
možno určite bola oveľa, oveľa menšia. Aha. Tie týmy na tom boli dosť zle, ale proste reálne vyhrali titul bez ohľadu na to, čo bolo. Mm-hmm. Čiže kádr majú po menách možno určite zaujímavejší, ale neznamená, že lepší. Tej to všetko proste sadlo. Mm-hmm. Úplne, proste tip-top, skladačka. No jasne. Čiže po menách zaujímavejší určite, ale titul nevyhrajú. To ne. No, já si myslím, že ten kádr asi byl tehdy lepší. Teda teďka je lepší než tehdy. Ale jednak byla jiná doba. Prostě ta konkurence v Premier League byla mnohem menší. A zároveň i ta motivace prostě, víš, byla jiná. Ono, když hraješ o titul, máš taky jinou motivaci. Měli obrovský štěstí. Ale co se týče těch hráčů, když se podíváme, tak kromě Kanteho se prakticky jako nikdo z nich nějak extra neprosadil po tom titulu. Mahrez ještě dobře, Mahrez vlastně teďka zase ožil. On v tom Leicesteru úplně tak nějak extra nehrál a teďka zase ožil v tom City, ale furt to není, víš, nějaká superstar. Víš, že ten Kante je fakt nejlepší na svém postu. Mahrez sice hraje v City, kde je obrovská konkurence, ale nemá tam úplně jistou pozici v základu. A z těch ostatních, když se podíváš, tak dobře, Vardy si udržel to, že ty góly dává. Ale jinak, ty hráči, co tam vyhráli ten titul, tak postupně všichni odešli. Víš, jako, ať už jinám, nebo výkonnostně, víš, na lavičku, ať už to byl, víš, Hart, Morgan, Fuchs, Simpson, tam byl Drinkwater, Albrighton, Okazaki, víš, to jsou všechno hráči, který nejsou teďka nějak extra starý, ale nejsou nějak extra starý, ale jsou výkonnostně už trošku jako jinde, no. Ja som popravde dosť toho nepočul, ako si mi rozprával, lebo bol nejaký veľký výpadok internetu. Každopádne... To je v pohode, ja som si popovídal až doteď. Každopádne OK, could be. OK, som rád, že súhlasíš. Myslíte, že Lewandowski je momentálne najlepší hroťak na svete? Čo sa minimálne strelených golov týka, jednoznačne, to je kámo, neskutočná forma, to je blázon. A hlavne dlouhodobie, to je na tomto dôležitý, že? Čiže za mňa, čo týka golov, asi áno. Za mňa ako taký. Nikto nedal viacej. Tam asi k tomu není nic moc sa dodávať. Zatiaľ. Je skvělej. A možná k tomu Vlko něco dodal. Jenom pan internet lehce teďka zlobí. Aha, ja som tiež rozprával. Tak to dosť zlobí teraz nejako. A možná to slovo lehce je tam trošku zbytečný. No, každopádne... Povedal si, že je, alebo že nie je najlepší. Nebo minimálne dosť špatne. No, tak, to sú riadne technické problémy. Budú počkať. Aha. Takže sme oba povídali, tam toho moc slyšet asi nebude. Hele, tak Dave, vystříhni jenom jednoho z nás, ať tam mluví jenom jeden. A jestli se překřikujem, tak ať tam na toho levu mluví jenom jeden. Takže teď si tu? No, jasné, jdeš na další. Mhm. Čo hovorí keď na Nizozemsko, respektíve Holandsko, vrátia sa na vrchol. Nepríde vám naopak, že Nemecko upadá. Tak Nizozemsko určite ide hore. Tá generácia, ktorá odišla, Robben, Van Persie, Snyder, je dávno preč. Potom tam bola trochu medzera a teraz sa pomaličky vracajú. Mm. Určite áno. Čo sa týka Nemecka, či nám upadá, čo ja viem, pre mňa určite nie. Podľa mňa keď si aktuálne pozrieš na ten tým, tak je pre mňa dosť nabitý. Sú tam zaujímaví hráči. V útoku máš Wernera, na krídla máš Saného, Gnabryho, na podhrote máš Haverca, zabudli sme stále na Royce'a, máš tam Gindogana, máš tam Kimicha, máš tam Zileho, proste máš tam Neuera, Ter Stegena. No jasný, ten tým jako ménama je určite skvělý, jenom výkony poslední dobou nejsou úplne ideální, ale to je i tým, že... Tak povedzme si úprimne, posledné majstrovstvá sveta boli prúser hlavne z pohľadu Léva. No práve no. Ja si taky myslím, že jména ten kádr je hodne super, ale nejsem úplne přesvědčený o Lévovi, no, protože... Ja už som mňa trochu potešil tým, že proste už vyhodil Boatenga. Jo, to je ono. Urobil zmeny, Saného okamžite po mestrov sveta nominoval, ono vtedy nezobral na mestrov sveta, to bol prúser ako svinia. No, jasný, to bol úvod, no.
Hej, ako to bol neskutočný úvod, on tam zobral Draxlera miesto neho. Čiže ako to je pre mňa riadny prúser. Ale pre mňa teraz tie chyby sa napravili, automaticky šiel Miller vonku, šiel Boateng vonku, šiel Hamels vonku, teraz to prekopalo, už to nie je iba Ezil a tak ďalej a tak ďalej. Nová generácia a tí hráči sú fakt skvelí. Proste Gnabry, Sané, krídla, v útoku Werner, Podrod, Havertz alebo Royce. Zabudli sme na Branta, stopery, Zile. Proste, pre za mňa kvalitka. Jo, ja si taky myslím, že určite je to dostatečne kvalitní. Ako OK, majstri Európy 2020 asi ešte nebudú, ale vyhrali titul majstra sveta, čo viac chceš proste. Mm-hmm. Proste trochu to padlo, logicky, postrali to, ale idú hore, podľa mňa. Mám to velice podobne. Co myslíte, zůstane De Bruyne celou sezónu takhle výborný, nebo spadne, či ho postihnou nějaká zranění? Pokud bude zdravý... Veštiť neviem. Cože? Jo. Ale tahle, takhle, pokud bude zdravý, tak on je prostě nejlepší záležník na světě. To, jestli ho postihnou zranění, nikdo neví, ale on pokud je zdravý, tak nemá konkurenci. To je, asi tak. To on je fakt šílenec, jako totální blázen. Má tam i Abraham na to, aby byl nejlepší střelec Premier League? Potenciál na to určitě má. Teďka je otázka, jestli ho dokáže naplnit Chelsea. Letos mu úplně tolik nevěřím. Protože... Ja som myslel akože letos. Aha. Čo sa bavíme o tomto roku. Určite neverím tomu popravde. Jako, ja letos mu taky nevěřím. Na druhou stranu ta Chelsea stojí na něm. A nikdy nevíš, kdo se zblázní a víš, jak mu to tam začne padat. Ale ja osobně tomu taky zase tak moc nevěřím. Myslím si, že jim hodně pomůže to, že nehrajou o titul. Abrahamovi jako. Víš, že nebude pod takovým tlakem. Ale taky tomu úplně nevěřím, ale do budoucna to si myslím, že je hodně reálný. Asi tak. Tak může další. Otázka na vás dvoch. Myslíte si, že váš kanál má výpovednú hodnotu? Premier League dáva, keď to popredia pri všetkom, čo sa týka top veci. Neviete oceniť iné ligy a týmy. Je to z vášho pohľadu fair? V rebríčku top hráčov stále figurujú len... hráči Premier League, lebo nemáte nasledované iné ligy. Bol by som rád, ak by sa tomu vyjadrili. V akých rebríčkoch top hráčov? Hele, asi když děláme nejaké ty žebříčky, víš, akože top 10, top 20 a takhle. Hele, ja asi na to odpoviem, môžu ako ešte začít, tak ja som tam dal schválne túhle otázku a za mňa je to naprosto odpoveď, co se týče nebo realita současného fotbalu je taková, že nejlepší hráči jsou v Premier League. Pokud si řekneš top 50 hráčů, tak většina z nich je z Premier League. Jasně, máš tam Messiho, máš tam Ronalda, máš Griezmana, jo, máš další šikovný hráče, ale taková ta, pokud vynechám Ronalda s Messim, tak ta topka, ta největší, je prostě v Premier League. Momentálně má Premier League větší hype. Jsou tam kvalitnější hráči, chodí tam stále lepší hráči a i ty týmy, co se týče minimálně Liverpoolu a City, tak jsou neskutečně nadupaný, ale my i když se podíváme jo, na týmy jakože Tottenham, tak tam mají mega dobrý hráče. Jo, takže za mě je to jenom realita, že ta Premier League je momentálně nejsilnější. Já si myslím, že my nemáme problém pochválit jakoukoliv jinou ligu. Jo, já jsem prostě posledních 5 rokov bylo na vrchole úplně prostě španělská přesně, liga. Přesně tak, ty jsme. Oni španělská liga, Real Barça, Sevilla, Atletico. Jo, takže jsme chválili Španělsko. Dominovali celé Evropě. Tak, prostě. tak, ale teďka ta doba už je prostě pryč. Momentálně Barça Real nevládnou Evropy tak, jak tomu bylo. Schválně si vypočuť, co jsme povedali o Leicestri, že v tobe, když oni vyhráli Premier League, tak prostě, že ta konkurencia byla slabá. A kdo jich byl konkurencia? To bylo právě Chelsea, City, Liverpool. Presne. A v tú dobu... Akurát my v tej dobe ešte reálne možno ani nerobili to, čo robíme. To bol rok 2016. Mm-hmm. No, to sme psali Práč články. Práča natáča možno 2 roky, nenatáčam rok, tak nejako pravidelne tu na kanál. Čiže era, kedy by sme reálne chválili španielskú ligu a kedy kritizovali Premier League, reálne na našom kanáli ešte neprebehla. Přesně tak. Hele, je to jenom realita, no. To je asi celý, ono. Můžeme pochválit Real. No, ještě teraz preruším, že to je to isté, jako keď hovorili, že jeden čas jsme prostě nějako kritizovali Chelsea. Bolo. No. Potom jsme chválili United, myslím pod Solskjaerom a pod kým? Pod Mourinhem. Ne, alebo hráli jako
aj pod Mourinhom sme po jednej časti akože fakt ich chválili. Mm-hmm. Ale pozrite sa teraz, vidíte nejaké video, kedy by sme chválili United? Hele, tyhle otázky tady budou vždycky, já jsem se k tomu jenom chtěl jako vyjádřit a vím, že to přijde znova, i když na to odpovíme, ale to je jenom odraz toho, jak to momentálně funguje. Nám je úplně jedno, jestli to je United, Liverpool, Chelsea, Bayern, Juventus, Inter nebo Sampdoria, Real, Barca, Lyon, je to úplně jedno. Prostě je to odraz reality. Pokud kritizujeme nějaký tým, kritizujeme ho, protože něco nedělá dobře. Pokud chválíme nějaký tým, chválíme ho, protože něco dělá dobře. A to je naprosto jednoduchý. Tam není žádná rovnice, že máme radši Premier League, máme radši Itálii, máme radši něco tohle. To je prostě někdo něco dělá dobře, chválíme ho. Někdo něco dělá špatně, kritizujeme ho. Tam bych nehledal žádný důvod v tom, že je to Anglie, máme radši déšť. Fandíte United, nemáte radi Liverpool, pritom Liverpool v každom videu vychvaľujeme do nebies. Tak. A tak ďalej. Tohle ale tady bude asi vždycky, ale já s tím nemám problém. Jenom tahle otázka. Já bych na tu otázku upřímně ani nereagoval, kdyby nebyla takhle srozumitelně napsaná. Víš, že mi přišlo, že to bylo napsané jednak dost obsáhlá otázka, a zároveň byla napsaná relativně srozumitelně a kvůli tomu a na konci vlastně napsal, že by byl rád, kdybychom se tomu vyjádřili, takže bylo to slušný, bylo to hezky podaný a k tomu se vždycky rád vyjádřím a myslím si, že Ako mě napadlo, že akože Borec narážel například na tu moju zostavu najlepšiu za rok 2019. Aha. Kde som mal vlastne dosť hráčov Premier League, čo ale to je jedno, to je proste to, ja som měl taky ve spoušti žebříčkom hráče z Premier League, ale je to jenom ta realita, nebudeš tam dávat Ramosa s Marcelem jako trávy ve FIFA. Víš, no. Jakože... A Robertsona tam nedáš prostě. No, to je úlet prostě. Já si myslím, že toto asi je OK. A myslím si, že jsme na to odpověděli dost. Nebo jestli chceš něco, tak klidně můžeš. Já si myslím, o, asi ne. Jsme všechno k tomu řekli. Názor na dokumenty fotbalistů. Ptám se, proč jsem dokoukal Griezmannův a díval jsem se, kolik dalších fotbalistů má dokument. Hele, upřímně jsem asi žádný dokument možná neviděl. Z těch současných určitě ne. Já jsem viděl, ty starší jsem viděl. Ale pokud máte někdo nějaký kvalitní dokument o fotbalistech ze současnosti, určitě napište do komentářů, jak se ten dokument jmenoval a ideálně tam hoďte i odkaz na ten dokument, kde se na to třeba dá podívat nebo něco takového. A když tam nebude odkaz, tak aspoň jméno, aby se to nějak dalo stáhnout. Protože rád bych se podíval na nějaký fotbalový dokument, fotbalový film, ale mám taky pocit, že už jsem všechny taky ty známý viděl, ale je dost možný, víš, že jsou nějaký dokumenty tady ze současnosti a třeba o Griezmannovi jsem věděl, že má dokument, akorát o něm jsem slyšel, že to má francouzsky, má tam jenom anglický titulky a mně se nechtělo číst titulky, prostě jsem chtěl rovnou anglický, aby to bylo anglicky, víš, francouzsky se mi to nechce poslouchat, ale když něco bude anglicky, určitě bych se na to rád podíval. Co ty? Určitě ano. Určitě ano. Ano. Tak hlavně čo napozerané, niečo historické, hlavně prečítané. Hlavně prečítané. A tak no. Schmitter verí, že tento nebo příští rok bude Neymar nejlepší na světě. Souhlasíte? Nesouhlasím. Jo, to jsem vybral jenom taký fanišek. Mně se nepáči, že prostě, že Schmitter věří. Jo, věří, jo. Lidi taky věřili, že dřív, že země placata, to je v pohodě. Tímto bych to asi ukončil. Nebo chceš ještě něco dodat, Vilkis? Zdraví vás, úderná dvojica. Práža a Vilko. Práža a Vilko. Připomínáme v popisku... Ľavé a pravé krídlo. Připomínám, že v popisku bude odkaz na vlog. A připomínáme, že... A Práža tam moje góly nedal. No, tak protože si doklepával do prázdné branky, jakože. No čo, ale prostě bylo jich 6. 6 gólů doklepávaček do prázdné branky a znovu ukázal technické finesy, ekvilibristika, práce s míčem na malém prostoru, naprosto geniální. Dal si koľko gólů? 3. Já ani nevím, asi jo. No. Asi jo. Však i tam, jak jsem to prošel celé, tak jsem ještě přihrál, takže. Bída. Každopádně kreativita, to je mé druhé jméno, Iniesta mě zdraví. Lidé si pamatují iba góly stejně. Lidé si pamatují toho, kdo udělá show. Já jsem jí dal 6. Ale. Takové to keci, co není na kameře, není pravda.
Tak, tak. Máš to na videu? Ale dal som ich. Ja už to nepamatuju. Proste Berbatov. Berbatov. OK, tak asi všechno, ne? Nebo chceš jo, ešte povídať o 6 gólech, třeba, že by sme to třeba ešte půl hoďky si povídali o tom, že si dal 6 gólov. Dal som ich 6 proste. 1, 2, 3, 4, 5. To je jenom 6. 5. Á, už 6, i dobrý. No dobrý, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A vidíme se příští neděli. Čus. Nazar.